Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové, hlasíme se vám z okresního soudu v Ostravě Porubě a to je taková jenom ukázka toho, jaké tady jsou paradoxy. My sedíme v místnosti, kde mají automaty na kafe a vy víte, že prostě předseda okresního soudu v Ostravě nařídil, že pokud vstoupím do budovy, tak musím být hlídán. Snaží se v podstatě před veřejností země udělat psychopata, který potřebuje justiční stráž, aby tady něco neprovedl. Takže nejenom, že mi vrátí opasek po kontrole, kterým já bych tady mohl rozbít hlavu všem soudcům. Podívejte se, kdybych byl magor, který prostě nechce dělat věci zákonně, tak tady mají hasicí přístroj. A dokážete si představit, že bych byl opravdu magor, kterého se země snaží udělat a já bych ten hasičák vzal, rychle bych vběhl do té místnosti, kde je soudkyně Bochňáková a postříkal ji. Jo, tady je tolik věcí, které se dá použít k tomu, kdybych nebyl normální a dali by se využít. No, takže to je jenom takový další důkaz toho, že prostě to, co tady dělá předseda okresního soudu Kamrádek, je trošku podivné. Pane Šinákle, budete něco chtít? Rád něco řeknu v rámci absolutní svobody slova a právo veřejnosti na informace, což se mi dostává zatím pouze u KTV Live. Tak tady sedíme vedle úctihodné ženy, paní Jany Domanské. A já jsem jí navrhl, že by měla napsat knihu. Napsat knihu o svém životě, to je neuvěřitelný příběh, co nám tady vyprávěla. Třeba její tatínek byl stavař, ten prý postavil spoustu domů v Praze. Napsat knihu o svém životě, kdy teď ukazuje, co v ní po předcích je, jak kvalitní povaha charakter má. A docela bych řekl, paní Domanská, proměře, že to je vaší povinností tu knížku napsat. A měla by součástí povinné četby na školách, protože všechno začíná výchovou vzdělání osobním příkladem. A vy jste příklad jako hrom, aby se této společnosti pomohlo a držím palce a věřím, že to dokážete. A je mi ctí. Je mi ctí, že jsem vás měl poznat. A že vám můžu i s panem Smetanou pomáhat. Vy jste výjimečná žena. Je to tak. Souhlasím. A já bych ještě... Já bych jen krátce, že tedy vám děkuji oběma pánové za důvěru, kterou do mě vkládáte. Ale budu ráda, když vůbec ve zdraví ustojím tady tyhle ty peripetie, protože je to opravdu těžký boj, když tomu všemu bohužel fandí ti, kteří by měli ten zákon a tu zákonnost hlídat, pomáhat jí, tak bohužel jsme se museli horko těžko probojovat k tomu, abychom vůbec, aby vůbec někdo bral na zřetel to, co říkáme. A jde to velmi pomalu a je to ještě před náma asi dlouhá cesta. Uvidíme. Každopádně děkuji za vaši podporu, protože bez ní by to bylo pro mě daleko složitější a těžší, protože ta podpora je velmi důležitá. Když v tom člověk zůstane sám, tak propadá beznaději a to té věci samozřejmě nepomáhá. Takže děkuji. Není začenčko. Jestli můžu ještě z titulu, že jsem mezi vámi asi nejméně nejmladší. I takhle se projevuje má pozitivita. A proto jsem citlivý na to, když se mluví, i když pochopitelně negativně konstatují neúspěchy. To je všechno baťa. Principem všeho je absolutní koncentrace na přítomnost. Nepřipustit negativní myšlenky a potom uvidíte i jednu šanci mezi tisíci, která třeba přijde jenom v jednom okamžiku. Proto je důležitá koncentrace na přítomnost. A pokud to dokážete plně se na ní soustředit, tak to, co v té přítomnosti zažijete, se vám nezaplevelený dostane do mozku a tam to vyndáte nezaplevelný zase, když to potřebujete. A když to dokážete dělat celý život, nebo po většinu života, tak máte dobrou minulost i budoucnost. O tom to je. Žít kvalitně přítomnost. Spousta lidí dneska v přítomnosti myslí, co bylo, co bude, nebo nemyslí. No a potom,
když ukončí cestu tady na té podivné zemi, tak zjistili, pokud si to vůbec uvědomí, že jenom papali a kakali. A jde o to taky něco tady po sobě zanechat, na čem můžou stavět ty druzí. Jiní taky hodně zanechají, jak to vidíme kolem sebe. Ale věci, které opravdu nestojí ani za řeč, pokud to nejsou rovno zločiny. A v tomhle smyslu inspirace Baťa. A inspirovat další lidi, kteří potom budou navazovat i další, vytvářet občanské kroužky a tu potřebnou sílu. To byl původní smysl sociálních sítí. Ne miliony demonstrací na náměstích, které se vždycky zneužijou. A poslední poznámka. My jsme podle statistik Evropské unie jeden z nejméně, na posledním místě, mediálně nejméně vzdělaných zemí Evropy. Neznáme řeči, neznáme svět, jsme provinciální, máme zakořeněné plebejství, tak všude. To už říkal Havlíček, Borovský, Balanský, Masaryk. A zničili jsme si elitu a malá země si ji nemusí vždycky nahradit. Velký vždy, že Švýcarci si ty elity váží a kde jsou oni a kde jsme my. A kde jsme mohli být, kdyby jsme si elitu nezničili a hlavně, kdyby jsme bojovali, když bylo třeba. My jenom čekáme na Godota, kdo to z nás udělá. Pane Šňákle, mohu mít poslední otázku? Ano. Vy patříte k těm znalcům vlastně Tomáše Bati, co vás zaujal. Myslíte si, že Tomáš Baťa, kdyby žil v současné době a viděl, co se tady děje, že by patřil ke sponzorům KTV Live, aby prostě KTV Live mohla být v televizi, aby měli přístup k informacím z obou stran, prostě všichni lidé? Já si myslím, že KTV Live by nepodpořil. On by už měl dávno svoji a vy byste byl hlavním moderátorem. Taky dobrá varianta. Baťa byl vždycky vpředu a jeho heslo, to by řekl i dneska, je třeba sedlat. To je všechno. Děkuju moc. A kdo nesedlá, tak spadne. A hodně hluboko. V tom je cena svobody. A kdo o ní neboje, zaslouží si opak se všemi následky. A potom k tomu já dělám všechno pro to, aby k tomu nedošlo. A jsem rád, že jsem poznal lidi, kteří to dělají taky nezištně, z principu, z toho, co v nich je, aby se nestydili za svý životy. A tímhle bych to ukončil. To je přesně to, že mě bylo taky doporučováno, abych prostě jim dala těm lidem, kteří se podíleli na mém poškozování, dejte jim, co chcete a budete mít klid. Ale proč bych já něco někomu měla dávat, když si to nezaslouží? Není to pravda, bylo to svým způsobem, jsem byla vydírána. A když to nepomohlo, tak to přesedlali na mého syna, protože věděli, že to je citlivé místo, že mi tím ublíží. Jo? Takže... A na to je jednoduchá odpověď. A já jsem prostě nechtěla. Ono by to, obávám se, že i kdybych jim dala, co chtěli, a neviděla jsem důvod, proč bych to dělala, tak by to neskončilo. Protože to je hydra, která by mě začala požírat, dala jednou, dá mi peníze, cokoliv, bude mi sloužit pořád. Jo? Čili já nejsem takhle nastavena, proč bych jako dělala něco, co principiálně není správně. Ale museli jsme za to velmi draze zaplatit. Jo? Museli jsme opravdu protrpět těch 5 let, začínáme 6. rok a doufám, že to je rok poslední, protože to už je opravdu skandální. Janičko, je to rok draka, takže bude velice úspěšný, protože vy jste připraveni a máte všechno podloženo. A ono to dopadne dobře, uvidíš. A já bych jenom dodal, doufejme, že vlastně oni po tobě chtějí, aby si jako matka obětovala svého syna, aby si ho nechala. To ty v žádném případě nepřipustíš a budeš se za něj rvat prostě do poslední chvíle. Tak jako každý správný rodič. Já si za výchovou svých dětí stojím, vím, jak jsem je vychovala a vím, že můj syn je poctivý člověk, pracovitý, od mládí opravdu pracoval, nikdy nic nedostal tak jen zadarmo, protože toto byla moje výchova, tak jak jsem byla z domu já zvyklá.
tak k tomu jsem vedla i své děti. Takže já jako správný rodič prostě budu svého syna bránit, jak jen to bude možné. Můžu říct ještě takovou krásnou perličku? Já jsem si vždycky myslel, že pocházím z velké rodiny, protože já pocházím ze 4 dětí. Můžeš prosím tě říct, z kolika dětí pocházíš ty? Ze 7. Nemáš mikrofon, tak já to zopakuju. A nebo? Ze 7 dětí pocházím, takže já jsem měla opravdu docela tvrdý režim a prostě byli jsme vychovávani k samostatnosti. Dámy a pánové, tak to bylo všechno teďka v tomhletom vstupu. My čekáme, jak dopadne jednání. Já to musím vypnout, protože sem přichází lidé. Mějte se krásně. Všeho do času, pánbu na věky.